Krásný den, vážení přátelé. Dnes si představíme produkt, který se jmenuje Lavsin, což už taky o něčem napovídá. A opět je z produkce společnosti Dactrinona International Limited. Tak má to už v názve Lavsin, stimulant pohlavnej sviežosti. Máme to už vyskúšané, otestované, spätná väzba od našich klientov. Výborné je rozpustiť 2 až 3 Lavsiny v poháriku červeného vína, či už partner alebo partnerka. No a áno, pohlavne to osviežuje veľmi intenzívne. To sú recepty našich klientov, ale teraz už konkrétne nie je to len o tej pohlavnej sviežosti. Lavsin vynikajúco stimuluje srdcovo-cievny systém. Jedna z ideálnych kombinácií je spolu s Ravsinom, keď si dobre pamätám, áno, je tu na Ravsin. Takisto pre mužov, ktorí majú problémy s prostatou, zapálená prostata, zväčšená prostata, upravuje tieto stavy a veľmi rýchlo. Používa sa takisto pri melancholii, depresiách, vyčerpanosti alebo veľmi kvalitný stimulant vnímavosti. Študenti pred skúškami, počas skúšok, áno, aby sme vlastne podporili vnímavosť a sústredenosť. Já bych jenom dodal, je to vitalizační prostředek, každopádně. Pokud budete chtít nějaké další informace, případně užití nebo recepty, tak jak jsi sdělil, tak... Ešte jeden dodatok. Lavsin spolu s Ravsinom výborne pôsobí pri problémoch krčovej žily. To je zajímavé. No vidíte, kolik toho se můžeme ještě dozvědět a určitě to je mnohem víc, ale to není čas. Když budete chtít nějaké další informace, tak nás najdete na internetu, na našich webových stránkách se můžete podívat na to, co vás zajímá. Případně tam nenajdete nějaké ty informace, tak se ptejte nás osobně e-mailem, najdete nás na Facebooku, případně se můžete zeptat osobně na našich přednáškách, které pořádáme po celé Slovenské i České republice. Mějte se pěkně a nashledanou.